Pojď, pojď. Pozor. Odpál. OK. Takže, dámský třes, takový malý kobereček, jenom rňavej. Jdem na to. To je všechno k střelku. Pokus číslo 2. Ty vole. Ještě ne, jako další věc tady máme takovou tu fontánku s prskavkama, římskýma svícema a střelným prachem. Ano. Tak jdeme na to. Uvidíme, co to bude dělat. Pozor, Jolana zapaluje. Uvidíme, co to udělá. Si to nevede. A jdem na to. Pozor. Wow! Další tu máme 2 strany kobereček. Jdem na to. To se spálila. A hoříme. Ale to se radě. Oj. Au. Další tu máme tuhle zelenou fontánku krakatit. Uvidíme, co to dělá a jdem na to. Pěkný plamen. No. Takže další tu máme modrou dýmovničku, duhová víla. Jdem na to. Fouká vítr, doufáme, že pořád na tom přikran, protože jsme z toho nadechali a to není dobrý. Hezký. Takže rachotivé balonky zkusíme. To nic musíme dělat, to můžu klidně hodit sem. Ještě jeden. Ježiš, ne. Bojím. Aj. No. Tak, další tu máme black petardy, jsou to tyhle s tím knotem. Obal vypadá takto, takže zkusíme, uvidíme. Na ukázku máme 3. Jo. Tinky. Dipsy. Bála. Ještě jednu. Tak, dále si dáme. Jsou to klasické pirátky, oni píšou Superbank, ale jsou to pirátky. Takže zkusíme pár pirátků. Klasický, slabý rachytličky. Nic moc prostě, no. Zkusíme, uvidíme. Dělají bum. Ejte.
Já dál. Nějaká divná. Ajta. Další. Ajta. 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 Jako zlatý hřeb večera, tady máme tedy ty Dumbum, jsou to jedny z nejsilnějších petard na trhu, je to 3. třída, bylo jich 5, jedny jsem dal do koberečku, jeden jsem střelil už dříve a na ukázku jeden do kamery. A jdem. Tak. No. Mám tady poslední ještě kamely, asi 2 roky starou. Je to takový rotující něco jako ty čmeláci, ale tak uvidíme, co to bude dělat. Tak a na rozloučenou si dáme poslední kulovou pumu. No se to bohužel schovalo za to prkno. Takhle jednu náhodnou, nějakou jsem tam vybral. Já si převezmu kamerku. Takhle máme kulovou pumu. Nabijem ji hezky do moždířku. Já si vezmu kameru na ruku. A jdeme na věc. Jak se tomu nechce hořet. S tím je kurva. Okamžik. Ty krávo.